Po přihlášení do školy online uvidíš svůj rozvrh. V něm jsou zobrazeny známky, co kdy máte zadané, školní akce, suplování. Zkrátka vždy aktuální. Zeleně označené Z-ko je hodnocení, ve kterém je zadaná známka. Šedé Z-ko je hodnocení, ve kterém ještě nemáte zadanou známku. Modré P-čko představuje poznámku k hodině, kterou píše do třídní knihy učitel. V rozvrhu se pohybujete pomocí okna pro výběr data. Měníte měsíce, dny, můžete si zvolit, zda chcete vidět týden nebo celý měsíc. Najetím kurzorem myši na Z-ko, P-čko, hodinu, školní akci zobrazíte stručné podrobnosti. Jestliže na ní klepnete levým tlačítkem myši, zobrazíte podrobnější informace. Červeně označené hodiny jsou suplované, žlutě označené hodiny jsou školní akce, výlety, prázdniny, soutěže. Jako žák naší školy se můžeš podívat na výpis své docházky, kdy v který týden si zameškal, kolik hodin nebo nezameškal. Zvolte si období, za které chcete absenci vidět a klepněte na zobrazit. Pro změnu zobrazovaného období klepněte tlačítko Změna období. Pro zobrazení absence v jednotlivých předmětech klepni jméno docházka, výpis docházky na absence v předmětech. Přes jméno hodnocení se můžete podívat na svoje známky a průměry a také chování, pochvaly, poznámky. V menu Výuka je možné najít výukové zdroje, například prezentace a informace k předmětu. Samozřejmě pokud je tam učitel zadá. Probrané učivo, to jsou zápisy střídní knihy. Žák se tak může podívat za celé období, co všechno v jakém předmětu se probralo. Změnu hesla jsme si probrali již v minulém návodě při prvním přihlášení a zakládání účtu. Zajímavou možností pro žáky je posílání zpráv učitelům v menu Ostatní zprávy odeslat zprávu. V seznamu učitelů vyberete učitele, kterému chcete poslat zprávu. Do předmětu napíšete, čeho se zpráva týká, do zprávy napište její text a než odešlete zprávu, rozhodněte se, jestli ji chcete poslat jen v systému školy online, případně pouze na e-mail učitele, anebo jak v systému školy online, tak i na e-mail. Učitel se na zprávu může podívat buď ve škole online, nebo v e-mailu. Klepnutím na tlačítko odeslat zprávu i pošlete. Jestliže vám třídní do matriky zadal vaši e-mailovou adresu, ať už školní nebo osobní, může učitel na tuto zprávu rovnou odpovědět. Tato možnost se týká pouze zprávy obdržené v e-mailu, ne v systému školy online.